Ačkoliv od rána mírně pršelo a zima začala již vystrkovat své růžky, sešlo se v sobotu 7. října před budovou Kralupského nádraží mnoho malých i velkých turistů. Právě zde byl totiž start orientačního pochodu městem, pořádaného klubem českých turistů a turistickými oddíly mládeže Kralup nad Vltavou. Úkolem účastníků bylo projít v určeném čase stanoviště vyznačená na mapě Kralup. Kontrol bylo celkem 6. A tak se turisté podívali k městskému muzeu, na altánek na Hostibejku, prošli se Budečskou stezkou a prohlédli si pomník Jana Husa a Jaroslava Seiferta. Cíl orientačního pochodu byl v turistické základně klubu českých turistů. Z účastníků obdržel malou odměnu a diplom. I přes nepříznivé počasí se sobotní akce zúčastnilo přes 70 turistů.